Obec Skalka na Prostějovsku má pouhých 250 obyvatel, pochlubit se ale může unikátními lázněmi. Patří sice mezi nejmenší v Česku, složením alkalicko-sirnatých pramenů jsou ale naprosto ojedinělé. Obsahují takzvaný sylvin, látku, kterou nemají žádné jiné lázně u nás. Podobná minerální voda se nachází pouze v Itálii a Rakousku. Lázně Skalka mají téměř 100letou tradici. Založil je v roce 1928 Vilém Sonevent z Prostějova na místě, kde býval rybník Bařisko. Původně jen jako lázně očistné. Teprve později se ukázalo, že mají blahodárné účinky na nemoci vnitřní i pohybové. Prameny se jmenují Jan, Svatopluk, Cyril a Metoděj a Julinka. Léčba probíhá formou pitných kůr i koupelí. Mají odlišné složení a každý se používá na jiný typ onemocnění. Jsou volně přístupné a řada návštěvníků si odváží léčivou vodu i domů. Na kopci kousek nad lázněmi jsou dvě přírodní jezírka, pozůstatek bývalého kamenolomu. Prý tam vytryskl pramen a tak museli těžbu ukončit. O novodobější historii Skalky se píše v knize Než na Hané utichly zbraně. Obec byla součástí fronty, kde se ještě 8. května 1945 bojovalo. Údajně zde proběhla poslední tanková bitva druhé světové války v Evropě. Ve Skalce bývalo veřejné koupaliště se sirnou vodou. Obec už má první studii, jak schátralý areál přestavět. Když jim plány vyjdou, možná za 3-4 roky zde bude léčivý přírodní biotop. A teď už je na řadě divácká soutěž o ceny, které jako vždy věnoval Olomoucký kraj. Jméno výherce z minulého dílu vidíte na obrazovce. Stačí odpovědět na otázku, ve kterém roce byly založeny lázně Skalka. Odpovědi za A nebo za B nám posílejte SMS-kami na uvedené číslo nejpozději do pátku 26. srpna. Jméno výherce uvedeme v příštím dílu a nezapomeňte, je tady v kraji krásně.